Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a rozhodl jsem se zapojit do herní výzvy roku 2017, která je součástí webu databáze her.cz. A vzhledem k tomu, že jsem si vybíral jsem si nějaký hry do toho žebříčku, který vlastně odkaz na něj nechám v popisku videa. A bližší informace si taky můžete přečíst prakticky přímo na webu, takže nebudu to nějak jakoby rozšiřovat a omílat. Ale je tam jedna jakási kategorie, takzvaná rychlovka, kde si prostě hráč, který se účastní výzvy, může zahrát hru, kterou dokončí za jeden jediný den. A tím si vlastně odškrtne takový achieve, jo? Je tam celkově 10 bodů. Takže nebudu na nic čekat, já jsem si prvně vybral takovou blbůstku podle databáze her, která se jmenovala Nukleární Karel, ale vzhledem k tomu, že jsem měl nějaký technický potíže, tak jsem to zrušil a rozhodl jsem se, i když jsem teda tu jednu sérii jednodenní jakože zrušil, takže to nahradím něčím lepším a tím není nic jiného než Bad Dream Butcher, řezník. Proč jsem se k tomu rozhodl? Protože je to, myslím si, že tenhle kousek, mimo jiné to natáčela i slečna Repulzivní, ale tuhle hru jsem hrával kdysi a strašně mě jakoby zaujala, jak dokáže jednoduchá hra, prakticky o třech nebo čtyřech barvách s podkresem papíru, vytvořit jako úplně za pomocí hudby úplně skvělou atmosféru. A vzhledem k tomu, že jsem teda zrušil hru Nukleární Karel, tak si natočíme všechny díly Bad Dreamu, kterých je tuším 6, takže nebudu to omílat dál a jdeme přímo do hry. O co v téhle adventuře jde? Nebo adventuře, je to taková klíkačka, musíte neustále jako se pohybovat kurzorem po různých místech a hledat aktivní předměty. Je to pěkně, mi se strašně líbí ta atmosféra jako. A já se budu snažit dát nějakým způsobem tu hudbu zase tak nějak jakoby nahlas, jak v Neurohunteru, aby to šlo jako slyšet a zároveň můj hlas nezmizel. Je to něco na podobném principu, jako je třeba Samorost, jo? Prostě proklikáváte obrazovku, na který se nacházíte. Je to, samozřejmě je to laděný do hororového prvku. A tu, co se týče těch dílů, tak já hrál myslím první 4 a pak další zbytek už jsem koukal na kanále Repulzivní slečny, takže pro mě bude vlastně víceméně trošku novinka zahrát si ty další díly jako ten Bridge a tuším Kyklopové, nevím, uvidíme. Máme klíček. Tady už nic aktivního není. Pekařství. Jak nahoře máme klasický inventář, ale ty věci si myslím používají automaticky sami. V místě, když to bude potřeba. No, došli jsme na konec obrazovky, tak jdeme zpátky. Půjdeme do toho průjezdu. Já mám klíč od místnosti 33. Ještě uvidím, jakým způsobem to budu stříhat, protože jestli tam bude nějak jakoby moc hluchých míst z mý strany, ale zase bych se nechtěl chudit zase, nechtěl bych chudit diváky o tu hudbu a o tu atmosféru.
Co se týče té herní výzvy na databázi her pro rok 2017, která končí se Silvestrem tohoto roku, tak dost možná asi budu svůj progres nějakým způsobem okomentovávat právě na svém profilu na databázi, který taky je v popisku videa, a hlavně nějakým způsobem to budu zřejmě všechny ty kousky asi natáčet. Budu mít takovou velkou motivaci k tomu. Tady myslím, budu něco vykopávat někde, já budu muset někde najít nějakou lopatu nebo něco. Jak říkám, je to hlavně pixel hunting, jo? Je to hlavně o tom neustále na všecko najíždět kurzorem a zjistit, co je aktivní. Já tuhle hru jsem sice kdysi hrál, ale je to fakt už dlouho, takže prakticky kromě tady toho úvodu, když si uřízneme kus prstu, už si vlastně skoro nepamatuju vůbec nic. Hřbitov, počkat. No se dovolit ještě doleva, ta doprava. Semka, ne? Jo, to je ven. Semka je to na hřbitov. Tady ještě lokace. Tam se nám objevil nějaký zvláštní stín. Au. Máme tady krásné oběšence. Ta hudba je brutální prostě, ta. Jak říkám, v jednoduchosti je krása a některé ty freeware počiny jsou úplně brutální. No, máme tady jakousi zvláštní odrůdu živýho tvora, který se nám schovává za dveřma. Lopata, jo, to je ta lopata, o které jsem mluvil, takže půjdu na ten hřbitov se podívat. Ty vole. Jo, nám ufikl jeden prst s každým tím zachoubem vlastně bez ruky, ne? Nebo jak to tam bylo. A všimněte si, že ta obrazovka už je taková zvláštně krvavá, jo. Čekám se ještě na ten hřbitov. Můj prst. Jinak pokud budu v některých pasážích opravdu hodně ticho, tak jsem trošku mírně zažraný do toho. Tak to budete muset přetrpět. Čekaj, co tady bylo? Jo, já mám pocit, že mám pro ně uvařit nějakou baštu. Nebo to bylo zase něčem jiným. Thank you.
A jdeme sem. Jak už mám jenom jeden prst, to se taky můžete všimnout, že pokaždé, když potkám toho bačra, tak mi zmizne jeden prst a taky ten jeden prst vždycky zmizne i na tom ukazateli, tak už mám jenom fakáče a palec. Máme pastičku na myši, ten inventář je docela už jakoby obsáhlej. Ale... Víc jsem, počkej, tady, ne, tady jsem vyšel. Tady už tak asi taky zřejmě nic. Takže se budu pomaličku vracet zpátky úplně. Tohle pryč, tady je ten hřbitov, tady už taky nic nebylo, mám pocit. Já, pokud se nepletu, tak my mu uvaříme nějakou baštu a on nám na oplátku vrátí prsty, nebo ne? Chce se propojit ještě do toho... Ne, semka jsem nechtěl. Chtěl jsem... Ne, jsem taky ne. Počkej, já tady běhám furt dokola, já jsem chtěl jít... Ne. Semka, jo. Jsme bez dalšího prstu. Už máme jenom krásný opakáče na sobě. Jinak já v závěru, když tak zhrnu, o co tady jako by šlo. A budu to tak dělat u každého dílu, že se to prvně projdem a pak vlastně závěrem řeknu nějaký ten příběh, který vyčtu někde na netu. O co vlastně jakoby jde, aby jsme si toho ze začátku neodtajňovali příliš. Pro ty, kteří teda to neznají. No, mám to, mám rybářský prut. Z hajzlu jsme vylobili rybičku. Jo, tady. Teď půjdu asi do té pekárny, ne? Nebo kde byl vlastně ten... Tady? Jo. Udělám receptík. A je konec. Mrtvá ryba s mými 4 krvácejícími prsty. Ideální recept na nedělní oběd. Takový vývarek. Tak, Bad Dream Butcher je víceméně dohraný, takže se vrhneme záhy na další díly, já jenom si dovolím něco málo o vlastně tom prvním díle přečíst přímo z databáze her a z profilu téhle hry. Takže první část ohlášené série Bad Dreams pod titulem Butcher nás zavede do křivolakých a ponurých uliček, v nich řádí hladový a šílený řezník se sekáčkem na maso. Úkolem bude jej setřást a obrátit jeho pozornost k večeři, kterou bude třeba připravit. A to je právě to, čím bych já jakoby odtajnil takový to objevování, kdybych tenhle jakoby úvodní příběh řekl na začátek, takže jsme si to představili.
Lokace jsou vlastně víceméně s nažloutlým backgroundem, navštěvujeme je first person pohledem, klikáním na různé předměty na scénách ve správném pořadí se posouváme v ději kupředu. Ale pozor, zbrklost a unáhlenost se rozhodně nevyplácí. Některé předměty nám mohou ublížit useknutí prstu a zkombinujeme-li je mylně, tak to může celkově vést k úbytku duševního zdraví, po případě ke střetnutí s řezníkem, což povede k další ztrátě prstů. Takže víceméně ta postavička, která se nám tam objevovala, byl ten řezník, který nám usekával postupně prsty. A závěrečná věta z profilu D na databázi. Pokuste se o stínu přežít bez jakékoliv újmy na zdraví a nechte příběh dospět ke šťastnému konci. Takže mi chcete říct, že bych to mohl hrát i bez ztráty prstů? Kdo ví? No nic, já se s vámi loučím, tohle bylo Birthday Dream, první díl a příště se zase můžete těšit na ten další. Mějte se krásně a ahoj.